Čau lidi, já jsem Tata Klobacka a vítejte u dnešního videa ze hry Subnautica. Vím, že jste se na to těšili, no to byste nejdřív museli vědět, že ji mám, ne, kecám. Od jednou z mých streamů, kde jsem vlastně ji ukazoval, že ji mám, chtěl jsem ji hrát, ale strašně se to bugovalo. A v to, a tak ten máte Subnautiku, počkat, časovač, můj časovač, kde si časovač, kluze, dobrý. Děkuju vám za úspěch u toho metra, má to 5 zhlédnutí, není to nějak moc, ale je to za necelých 3 hodiny. A tak já jsem v pohodě. A ten začátek, tak stisknete, cokoliv. O, no, jo, je to zajímavé to hrát, tak to moc začátku zase. Uj, já vím, že vás to metro už asi štve, no, to je jasný, mě by taky to štvalo. To muset trošku střídat, budu hrát Subnautiku, Fortnite, GTAčko a ještě něco samozřejmě, Roblox, třeba to story hru. Každopádně dneska tady máme prostě Subnautiku. A pokusíme se v tomhle videu se dostat trošku dál, jak jste tam mohli vidět, mám odehraných 5 hodin. Hrajeme za toho pankáče, furt hrajeme za pankáče. Tohle plánu, že by mohl mít 40 minut. Ne, hodinovka, to bude hodinovka, myslím. Možná to bude hodinovka. Tohle, kdyby to nenahrávalo, to bych se po... No, já to ještě zkontroluji, počkejte. Počkej. Jen počkejte, jo, nahrává to. Nahráváš? Nahráváš, dobrý. Tohle se může stát každému. Prostě u tohohle videa si, to bylo naschval, jo? Já totiž potřebuji něco říct a ono to kází pak tu Subnautiku. U dnešního videa bychom se pokusili v naší Subnauticac, nebo jak se to říct, jakoby udělat si, prostě něco vystudovat, já totiž úplně přesně nevím, co bych, ale nevím, jestli hodina to je moc, tak třeba 30 minut, to je tak normálně, protože hodina je moc a u Subnautiky se pak připáte, že jste na tom světě sami, když to není pravda, jo? Tak jo, jedem! Jinak děkuji za úspěch do metra, jak jsem mi tomu říkal. To jo, ale to fakt vypadá hezky tohleto, ten začátek je snad nejlepší. Snad to bude, počkej, budete to mít ve full screenu. A chci jen z toho. No tak já už jsem to uhasil, no. A vylezem nahoru. A kouknem se na to rozlišení, protože já to nechci, abyste to měli v tom špatný, jo. Ano, možná spadne natáčet. Ale tak teďka, počkej, takže nastavení, grafika, pokročilé kvalita vody vysoká, no ale já tohle nechci, já chci rozlišení. Tady asi, zkusím obecné, jestli to není. Ne, snad, takže je to dobrý. Jo. OK, tak musíme si rychle, musíme si u tohohle videa pospíšit, nemáme čas na nějaký kraviny, protože fakt to musíme stihnout za těch 30 minut strašně moc, aby tahle série měla smysl. To GTAčko já zatím, já nevím, ono vás to asi moc, jako mám na to docela velký shlédnutí, jako hodně, ale, jakoby, nevím, jestli vás to bude tak, jako zase tak bavit. Is an essential component of all powered equipment. Protože jakoby zase tam nemám koupení šarkarty a co si budem, prostě šarkarty jsou důležité. Počkej, jak to, že mám modul číslo 5 a měl jednu modul číslo 4? To je divný. Nějak mý, někdo mý léčí mý. O, tady je strašně tmáky. Když už to opravíme, protože to je neuvěřitelná tmáky. Jo.
Hele, domluvíme se, v tomhle videu minimálně opravíme náš záchranej... Tento loot. Tohle, to je bez tohohle to není, nejde udělat. Jako nejde... Tohle můžu se to vyprdnout, elektronika, baterka, nikdy mi teď se to hodí. Dobrý, tak. Opravátor. Silikonová guma a jeskyní šíra, to fakt není těžký. Obzvlášť teďka máme minutu a něco kyslíku. Je to hezký. Hop. Hele, z tohohle je Gary. Čau, Gary. Čau, očko. Čau, kamarádi. Vítejte u tatínka. Hele, ne, vás si dám do inventáře. Když já toho mám nějak na začátek hodně v inventáři. Prostě si pozbírám nějaký blbosti. Takhle ještě nějaké houby. V začátku jsou potřeba. Ale já vlastně jak tady uvažu, já si nejdřív musím udělat nůž. Protože já potřebuju takovou tu... Ne, vlastně nemusím. Dobrý, to zase kecám za blbiny. Hele. Takhle. Prostě tohle základní materiál všeho. Já se v té subnautice, nejsem takový noob. Takže se nemusíte bát, že to bude. Hele, k čemu je tohle, vole? Tuhle hru hraju poprvé. Fakt se toho nemusíte bát. Hele, tohle... No. Neříkám, že jsem profesionál, ale nedohrál jsem to, jo, nebojte se, nedohrál jsem to. Ale... Aha, jo, plavte, aha. Ale... Prostě už mám něco nahrátýho, jo, a... Už mám naplánovaný i různý bunkry, ideá bunkry, báze různý a takhle. Myslím, že v pohodě. Alright, jo, tohle je dobrý, tohle. Já jsem normálně, já, takhle, to máme docela rychlej start. Normálně ty lidi nemají tak rychlej start. Jako ty, co... Třeba na čalu, toho už nepám dost. Teď to zahodím, dobrý. Ale nevím, proč potřebuji k tomuhle zrovna ten nůž, protože to by mi teoreticky, já bych to normálně utrhl, než taky teoreticky. Ten záchranný modul si nebudeme dávat pryč. Je úplný, já mám takhle rychle plný inventář, to je snad, to mám úplně nejrychlejší start, kdo to měl, ne zatím. Protože mít takhle rychle plný inventář, to se snad nikomu nestalo. Ale jo, protože... Oh. Jinak já znám skvělý ostrov, ale ten je tam někde. A ten si necháme pro příští videa, jo? Až budeme... Tak pokud byste chtěli víc videí z téhle hry, tak určitě lajkujte. Oh. No tak to nechci. Jo, skvělý, silikonová guma. A jo. Titan. Mazivo to zatím nepotřebujeme vůbec. Tak jo, uděláme si hodně tohle a uděláme si hlavně nůž. Protože to je zbraň, která vám vydrží půlku hry, že jo. Dokud nebudete mít prostě torpéda a různý tyhle ty zbraně k robotům a takhle. Tak jo, tak už mám docela dost a... Dělám si... Scanner, to je taky hodně důležitý. Na to jsem potřeboval baterku, ne? A nůž, tak to je takový ten základ. Kerio tu uvaříme, když ještě, že to nevidí palačinka, to mi mě zabil. Dokážete i vy, co... Ten počítač mě má za úplně dementa, jako... Bude mě obvyšit. Mazivo. Jo, ona mě jenom... Jo, uděláme si tohle, jo, to bude... Ty tam si uděláme, protože zatím ho nepotřebujeme a bude se hodit dveřcemi. Ty tam zase. To je vlastně, nám to zabere méně inventáře a... Ty jo, to je fakt úplně turbo start.
Já to vybil. Já to vybil, no tak snad i bez energie. To jsem srovnal na inventář. Hele, OK, já myslím, že to v pohodě můžeme jít. Ulovím tě, kámo. Co se tady, když zabiju? No tak jdu. Hele, jdem skenovat, já jsem tamhle viděl nějaký velký naleziště. Tak tam poplavem. To bylo kde? Teď je krásných 8 minut. 8 minutek. Já miluji vodu. Miluji vodu. Na to prdím. O, tak vezmu polštářek. Takhle. Jo, to... Oh. Ale mě se strašně líbí ten polštář. Tak a půjdu jen prostě nikam. Počkej, co jsem to chtěl? No já jsem chtěl tu síru, teda to je tam. Ne, tam. A v příštím videu si uděláme takový stavítko, díky kterým můžem stavět takový ty jakoby... prostě si můžeme stavit věci. Ale já nevím, takhle z začátku to nemá moc smysl, no. Z začátku, jo tady, gravitační pas. Když to je ale turbo start, to bude, doufám, že tahle série bude líbit, jestli ne, ale... O, oh, takhle rychle jsem ji neměl nikdy, tyjo. Hele. Fragment bojky, já ani nevím ničeho, k čemu to je, i když tu bojku vím, ale gravitační pas vím, tak jako vím. Něco s ní jste, joha. Takže jsem si předělal tu, teda předdělal jídlo. Počkej, ale... Jo, do vzduchu. Ale nechápu, proč je to tak moc ta grama. No, tak. Jako taková tam hudba, ale ta není to potřeba. Jako tak moc, jo, to je takový... Před mě ten nožem. Jo, to ještě tutoriál, nejde to nějak vypnout. Kousek haluhy. To ukázal, co to je kousek haluhy. Jo, kluzák. Ten je hodně dobrý, snad to dokážem objevit. Jo, máme ho. Oh yeah. To je to docela tryhardy, tak do začátku. 30 sekund. Je ta noc. Self-scan complete. Vital signs normal. Continuing to monitor. OK, takže jsme normální, nám to řekl. Jo, pult. Ty vole, takhle rychle ty věci. Pult. Near blueprint acquired. To za chvilku už budeme moc stavět, ty. New creature discovered. Alien life forms may have unexpected applications. Hlavně ne k tý lodi, protože to tam má ten radioaktivní ten. Ale 140... Já nevím, dal to, nevím to, jestli to má dál smysl plavat, protože... Je čumík. Takhle. Tyjo, to je... Ah, to je krásný pocit. Obrovská korálová roura. To byl strašně turbo start, tyjo. Koukně to je... Tohle všechno je nově, tyjo. My máme teďka už... Jakmile budeme mít observator, to je taková velká, jakoby... koule, takže
Jinak fakt jsem to nehrál dopředu víc, jak třeba, no mám nahráto jenom 5 hodin. Já vám to pak ukážu, až to budu vypínat. Takže jsem to nehrál víc jak 5 hodin. Reálně asi. A takže fakt nevím, takže až úrovně. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core. Oh, takže jo, vím, co se stane, nebudu vám to spoilovat, i když polovina z vás víte, co se stane. Oh, to je fakt hezký tohle. Už jen kvůli těmhle těm záběrům bych si tu Subnautiku koupil, no. Jako, no, mám koupenou, ale chápu. Uí, oh, za to, to je docela trošičku je to cený, jo, trochu. Není to nic jako úplně. Oh, vile. Ale ty ploutve, tyhle ty lidi, tak jsou myslím ještě větší, ne? Pak mám ještě pár věcí na úplně turbo start, ale to nemůžu dát všechno ve videu, protože to by bylo strašně takový spoiling, takový strašný. Tak jo, tady, tohle je křemen. Tak pojď, kámo. Je dobrý, máme to. Těmhle budem říkat jakože sekuritáci je skvělý. Hele, tak my už to můžeme udělat vlastně, no, ještě ty semínka. A plavem domů. Plavem domů vlastně. Tak to jsme si to dali úplně rychle. Turboty. Máme ještě semínka nějaký? Nemáme. Ty jo. Ale mně se strašně líbí, to vypadá jak Mars tohle. Ale poradím vám takhle ze začátku, neplujte k té lodi. Protože ono je kolem ní radioaktivní to. Jak prostě kolem ní radioaktivita, musíte mít oblek kvůli tomu. A fakt to nedoporučuju, protože jste museli mít ten oblek a ten máte až po chvilce, jo, tak nedoporučuju. Co to mám? Ale jak nazvu tohle video? No, to se uvidí, že budu vydávat. Čau, kámo. Já mám upřímně strašně rád tohle. O, Reynok krajíč. O, ten vypadá jako ten. Tohle už chytá se. A ten pak ten. O, jo, seberu mu kličky. Ne, už to vypouklo, protože ty kuličky se nám teďka vůbec nehoděj, ale že jo, proč ne, proč to nemí? Hele. Ne. Potřebujeme jenom semínka. Jo, já chci jenom pletový semínka. Teďka, já jsem zvyklý jakože už na ty sportovní ploutve a takový ty větší, s kterým má už jste rychlý a i ve skutečnosti mám lepší ploutve. Ale divně je, že na video se mi to nějak nebaguje, protože mi se to baguje docela. Ne moc, ale třeba upřímně jako ze začátku jsem to hodně bagovalo. Ale teďka to bylo, teďka je to tak moc turbo start, že a to je smělý už. Nějak rychle, no, ale to je chup. Tak tohle ale strašně turbo start. No. Je to příliš divný. Ono to vypadá na místě, protože to moře je to nevyfutuje. Sorry. Ale jako pod vodou už to tak nevypadá, ale tady? To je prostě, to byste odkudli na místě. A máme opravátor vlastně teďka. A tím opravíme rádio. A ty. A aby tady přesává být ta pitomá tma. Takhle dvě gumy, se to hodí prostě. Sklo si potom, vodu necháme. A dáme, ten opravátor je tady? Ne, ten je tady. OK, tak takhle rychle máme opravátor, tyjo. Komu to vadí, tak mi napište do komentářů. Oh yeah. Tak to opravíme.
Jinak já jsem to točil v Subnautiku. Jak chci větší světlo? Jak to, že tu není větší světlo? Já si to musím opravit všechno, ne? Ne, za tolik hodin, tak to se tý zachrání moc jako nedočkat. Jo, necháme to nabít úplně pak do maximum. OK. Jo, takže teďka budem přijímat, jo, já to rádio jinak, to je dobrý, no. Jako to rádio. Je strašně uklidňující, jak to dělá to, jak to vyrábí ty věci. A nechce to prachy, no nic. Hasící přístroj hasí oheň, to bych nevěděl bez nich. To fakt ne, to bych nevěděl. Tak mám tohle a teďka potřebuju vodu. A rybu. Jam. Jestli to budete mít v tak vysoké kvalitě, jakože já doufám, že jo. Tak fakt si to užijete, podle mě to video, protože necháme to úplně dobít do maxima snad. No a já myslím, že se můžeme projít ještě takhle. Máme ještě krásných takových 10 minut a do toho stíhneme ještě docela dost. Snad tahle série bude oblíbená. Já to zatím nebudu dávat do složky žádný, no. Ale... ty jo. Metro je hodně oblíbený, to jo. Jenom vám už to leze krkem, takže bych to musel stříhat. Co to? To je jaký buk. Ale... přímě... teďka potřebuji... jo, tady to mám udělat. Dobrý, ale ta síra se nedá jinak získat než takhle, no to je blbý. Když bych měl nějaký zařízení, který mě při tímhle bude varovat, protože myslím, že je tam robot, a to nevím jistě, pak myslím, že je tam... ne. Ponorka velká. Au, jo, já mám vlastně vybité uhu. Co jsem podělal? Fakt. To víš, co by ubralo, ale... jo, on tam vypustil ty... ale já mám rád takový ty hodný, ty... co nám nic jako nechtějí udělat. Co to dělá jenom na obranu, takový ty... třeba i tohle, mě nevadí. Jenom bych rád věděl, kde je. On taky, on není špatný, on nám jenom... říká, že... on chrání tu rostlinku. Ale já uvažuji, že bychom to rostlinku mohli zničit, aby už se tady nemohli spawnout, ale ne, necháme to, protože je málo nalezišť, kde můžeme najít, jakoby, chápeš, tak, dáme tohle, úplný inventář, no, to nevadí, ok, plavem, ven, a teďka koukej. Tak plavu si pro lékarničku. Máme zase plný inventář, mohli bychom si pak v příštím videu udělat větší, jakoby větší... v příštím videu uděláme, ne, v tomhle videu spíš jakoby budeme prozkoumávat věci. A no. Co to tady říká? Jo, a to je to číslaček. Snad jste to neslyšeli, protože to by bylo blbý. To by vám trošku vadilo, co? Tak, pojď. To je divný. Je tady ta tma, tady by to mělo už svítit. Tak si uděláme větší bombu. Je to ze začátku strašně rychlý, já se vám omlouvám, komu to vadí. Ale... a stříbrná ruda, no tak stejně v začátku to nebudeme mít stříbrnou rudu, to
Hele, baterie, to bychom taky mohli udělat. A máme aspoň světlomet místo toho, tak to je taky dobrý. Tak si dáme takhle a světlomet. Ten světlomet je dobrý, protože on zase tak se mu ta baterka nevybí. Přece si potřebuju vodu. Tak. Takže navigátor, to ani nevím. Jo, to abych se nestratil nějaký, nevím v čem, nějaký. Tak, a teďka si půjdem, teďka si uděláme nějaký inventář, uspořádáme. Tohle tam sem. Opravátor zatím moc nepotřebujeme, ale necháme si ho v inventáři. A zbytek vyházíme sem. Jam. Ty vzácnější věci si tam teďka dáme a ty těžší gumu. Tohle všechno tam skydám. Jo, tohle hlavně, to se bude hodit později, což budem dělat. Torpéda. To vím, protože jsem se koukal na videa nějaký o tom. A teďka co je hlavní. Já vlastně jsem tady. To je fakt zábava. Tohle bych vydržel dělat strašně dlouho. Ale my máme opravátor, teda máme nůž, skenovač, skener a opravátor. No tak, hele, zkusíme se ho skenovat. Oh yeah. Ta já jsem nevzal vlastně tu lékárničku, ale to snad nevadí. Jo, vadí to. Hodně to vadí. Uj. To je dobrý. Jako, já myslím, že to ani nebudem potřebovat. Ten hasičí přístroj, jako já ho nevyužívám. No. To palivo si pak necháme. Svítil na dobrý. No už prostě myslím, že jsme na začátek hodně dobře vybaveni. A to je takový začátek. To byl strašně turbo začátek. Lékař. Co to s tím je? To je divný. Že to nějak blikalo. No. Já mám možná na tom starý, mám nějakou starší verzi, protože... Jo, oni takhle spějí, tak já se to takhle oskenuju. A... Takhle... Létající, jo... To si pak někdy, já vám to mám zase přečíst, a vy si to můžete přečíst. Tak... Když to budem točit, tak 8 minut, jo, dáme ještě 8 minut, aby jsme to prohledali tady. Takhle pojedeme tamhle na tu příč. A tam ještě je to ono, takže, jo, takže jestli je to ono, takže by tam mělo být hodně těch, jakoby hodně věcí, co se nám hodí. Ta lékárnička, jak se na to koukám, nám zase tak nedá, jako, ale je to divný. O jo, já tu gravitační pastu už mám, ale já ji nebudu vyrábět takhle za žádku. Tak, mořský kluzak, a já to už máme. Většina youtuberů tolik věcí má až třeba od takového 25. videa minimálně, ty jo. Nebo 2. 3. no. Strašně turbo začátek a já si říkám, že to až trošku špatně, že to není taková ta zábava, jak to hraje jako plný lempl a... Je to trošičku škoda, no, je to trošku škoda. Momentálně jsem v 25 minutách natáčení a nevím, kolik budete mít vy. Ta ne 25, 35, jo. A to nevypadá jako, že jsem debil. No nic, hra. OK. Tady by mělo být hodně těch fragmentů, těch... Prostě věci, co máme najít, no. A máme tohle, to je důležitý.
Ale nechápu, proč je u toho ta muzika, furt, jakoby se něco dělo, že jo, a neděje, tak se potápíme, tamhle ten krasavec, prostě nevím, když je všechny v pohodě. Hele, tamhle je něco, tamhle, jenom se pro vzduch. Tam je to nedůležitou věc. Asi nebudu. No tak to jsem si to... Počkej, já mám palivo jedna. Počkej. Hele, někdo mi volá na vysílačku. Chceme mnoho jeskyní, no to se pak bude... Proto máme tu baterku, ty krávo. No to je... Jinak radio, si to poslechneme v příštím videu. Teďka dáme ještě takových 5 minut, teď můžeme to prohledat. Kousek ponorky! Oh, tak to se těším, až to skeneme. Hele, takže... 100 metrů, no. Ne, to je bioreaktor, ale vypadal tak ponorka. Ano, 30 sekund. Já jsem si mohl vyrobit takový ten polštářek, který mě vynesou úplně nahoru. Co? A už jsem nahoře. Příští video, nevím z čeho udělám. Bych mohl udělat buď to Subnautiku, nebo bych mohl udělat... Jo, tamhle je modul, tak to tomu asi bude víc, no to vám nebudu prozrazovat, jo? Uvidíte ve videu. Prk, prk. Tak tamhle je kousek ponorky. Jo, laserovou, o, neříkej, že jakhle z začátku budeme mít laserovou, ne, dobrý, je to. Takhle. Ale já jsem řekl, že si... 30 seconds. Skenuj to, tak... Tak jo, tak už jenom dva vlastně díly tý ponorky a... Počkej, neříkej, že to nestihnu. 10. Kámo, zadrž dech. To i já dokážu zadržet dech na díl. Já ho dokážu na nějaký... 5 minut. Počkej. Takže se něco zase děje, blbýho. O, když by se mohli mít tohle, já to zkusím oskenovat. A ne, tak to je v blouzeru. Ne, to nechci, to nemusím uskenovávat. Jo, bioreaktor, dělej, dobrý. Jo, mám! No, tak teďka už jenom mít... Tak... Hele, víte co? Jsem si musím udělat větší bombu, protože takhle to nejde v příštím videu. No tak tohle asi je všechno ze Subnautiky. Počkej, já jsem si to neuložil. Takže bych si to neuložil, to bych se zabil po tomhle všem. Ještě po druhý. Po tomhle všem, kdybych si to neuložil. To by mi jeblo. Jste si jistí? Tak. Jinak vám ještě ukážu, že jsem tady udělal fakt těch 5 hodin, jo? A 28 minut. Tak. Jinak tohle by bylo všechno pro tohle video. Doufám, že se vám líbilo. A... Pokud byste tady chtěli další díl ze Subnautiky, tak prostě tak lajkujte, ale o tom mi nejde, jo, tak no. Ale jo. Prostě doufám, že se vám to líbilo a příští video by mohlo být skrytáčka z Fortniteu, já nevím. Tak nezapomeňte hodit odběr a palec nahoru a čus.